Tahle piča dnes pálila mravence pod topením a spolužačce skřípla hlavu do aktovky. Ty vole, ty máš dvě poznámky? Za tohle vyčistí záchod jazykem. Dobrou zprávou je, že se tam teď posral a poblil táta, protože viděl svoji výplatu. Fuj, tady to smedí natolik, že by se tady zebril i slon. Jděte spát, vy pinžata, pro mě jste kus usmrkanýho toaleťáku. Drž hubu, tribečko, seš tak tlustej, že se plazíš půl hodiny po schodech a běžíš jen 2 kilometry za hodinu a do práce tě vozíš pekobus. Co si to dovoluješ, ty špinavá ludro z dupy, nepřej si, abych na tu postel skočil. Ty vole, kdyby si skočil, tak by ani atomovej bunkr nepomohl. Tímhle plišohovnem jsem včera vytírala hajzl, protože ho můj táta posral a poblil. Ale jinak je v perfektním stavu, takže pohoda, hoši, ne?